A je to tady dlouho očekávaný zápas. Fuj B versus Terrible Monkeys. Hezky fuj. Už se hraje. Hezky. Gimli, Gimli. Někdo ven. Oňo! Hezky. Matouši. Matouši, Matouši! Hezky fuj. Naopak, žil, naopak! Tak. Bez breaku! Matouš! Čije? Musel tebe nechat peníze s tím, že by ti to Lanča hnedka poslala na účet? Kolik?
Hele, třeba pět. Já tady nevím, jako... Že jsi vybral v hlavě. Jo, asi jo. Sorry. Jo. Ale já tady prostě potřebuji zůstat a nemám teďka na uši, už mi to mamka poslou. Hezky! Tak to bude pondělí, prosím. Jo. OK. S tím, že... Dobře. Oňo, Oňo! Ježiš, Gimli! Tešice. Žil. Dobrej nervák, teď je to nervák. Teď je to nervák. Určitě. Ne, nechci. Ani ne. Nechci, nechci. Dvě ruce! Proč to chytám? Ježíš Maria. Pojď, Jill. Pojď, Máro. Matouši. Ale dobře, cvrček, bojovní. Že co? To můžem. To můžem. Pojď, cvrčku! Teda... Hezky žil. Relativně hezky. Už se hraje. No, cvrček. Boom. No, kdyby to ten Oňa zase... Hejo. Mají být dobrý jako vy, že jo? To je... Pojď... ze zádu, hezky, a do zóny. Žil! Pojď, Marko! Pojď, já to jsem nezachytil do píky. Tohle je výbáhla hodnotovácká strategie. Pojď, Spanák! Hezky, Gimli. Pojď, Míša! Kurde. Je to zóna! Oh. Perkele. Takhle to se
dobrý turnover, ne, sakra. Může říct, že tam zeplej on, kurňa. Podle mě tohle se má být turnover, okamžitě. Okamžitě potřebuji nějakého přemoudřelého experta na pravidla. Jako Heřmana nebo Kačera, no. On řekl 8, on to zahodil. Nic víc, zřejmě. No. Mára řekl 7-8, byl to evidentně fast count, ale Čeko to zahodil. A nahlásil si fast count. A šlo to zpátky. Což podle mě to má být ten over, když to zahodil jako... Oh man. Jo. Sklenář, volnej. Tak ale ten over, no, to je ono, do prdele. Zabereme pana exhibicionistu. Ne, jsme to tam zase podělali. Ne. Jak to, jak to, jak to, že zase... Ne, ne, to nebude. Ale nechat to asi vím, ať to, ať to pak můžu doma. Jo, dobře. Půjdu, tak jo, půjdem, zahrajem. Ještě tady natočíme žil, ne, skvělou žil, která už měla asi 4x diska, ani jednou ho nezahodila. A get my scores. Number 64. Na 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 na. A kde je ta? Jej. Cvrček, tak je to přeběhnout. Hezky! Ty vole, větší pecku do něj naší z té blízkosti. A to byl blbej hod docela. Už se hraje. Well done. Oh, Máro, pojď, hezky. Hezky.
A kurva, že jo.